Dobrý den, milí diváci, vítám vás u vánočního vysílání Dětské televize. Vánoční schon už máme všichni za sebou a teď už si doufám v klidu vychutnáváte vánočních svátků. Ale proč se prostřednictvím televize nepodívat, jaké to bylo před Vánocemi? Začneme třeba anketou, kterou jsme natáčeli 3 dny před Štědrým dnem. Vánoce se blíží. Vy hekticky nakupujete a my mezi vámi hekticky zjišťujeme zda. Co si myslíte o Vánocích? No je to tradice, ne? Byli a budou stát. Když se na ní těšíte? No tak já spíš kvůli vnukům, nebo tak nějak prostě, jo, člověk už má svoje léta na to těšení. No co bych si myslel? Tak jestli se na ní těšíte, nebo jestli... Že se těším. Koleta. No já nevím. Co si myslíš o Vánocích? No jsou hezký. Dobře, děkujem. Taky, to samý. Žež ne, nebudu vám odpovídat. Děkujem. Dnes už nic. Co si myslíte o Vánocích? No, tak co bych. Je to pěkný, krásný, no. Jak myslíte? No tak jestli se na ně těšíte, nebo spíš se říkáte? Samozřejmě, no ne, těším se na ně, no. Samozřejmě no. Se těším, ne. Že se sejdeme všichni pohromadě, děti a rodina celá, že bude klid. A... No já nevím, no tak jako, je to dost drahý všechno. No. No jsou krásný, jsou to svátky pohody. Že se na ní těšíte? Moc, no, jistě, že moc. Musím se zeptat. Nemůžete. Tak to jsou názory několika z nás lidí. A co si o Vánocích myslí kapři? Ptali jsme se jich. Mlčí jako ryby. Jo. A teď vítám u televize milovníky soutěží a ještě více ty, kteří rádi hádají. V této plechovce je hromada peněz, 20ků, 10ků a 50ků. A vaším úkolem je uhodnout, jakou částku tvoří. Tak, a teď pozorně poslouchejte. Ten, jehož ty bude nejblíže, dostane od Dětské televize tuto krásnou svítilnu. Na téma Vánoce bylo napsáno mnoho básniček a písniček. Tak i naši starší kolegové redaktoři si pro vás připravili televizní stvárnění básně s názvem Vánoční od Karla Kryla. Dříve než ze stromečku opadá jehličí, lůžko tím melým ozdobím, dám fotku do rámečku, olovo zasyčí. Tvůj krajíc chleba ráno ptákům rozdrobím. Za tebe svouknu svíčku, jablko rozkrojím, bude to hvězda či snad kříž. Tvé jméno na balíčku k ostatním připojím, to abys nemyslel, že už k nám nepatříš. Thank you.
Za okny spadla vločka a zvonek cinká, Ježíšek zavřel očka a tiše spinká. Josef mu ustal měkce v krabici od kolekce. Spí, tichonce, spí. Kus loje prosí kory, na stole cukroví, od zítřka noci ubývá, mráz cukrem pokryl hory. Panáček hadrový a jedna židle přebývá. Jestli máte rádi tanec a akrobaci, tak se vám jistě bude líbit následující pořad Všechny myši tancovaly, ve kterém si povíme něco o rock'n'rollu. Jednoho krásného letního večera navštívil Jakub členy oddílu akrobatického rock'n'rollu T.J. Sokol Žižkov a položil pár otázek jejich vedoucí a trenérce Evě Dudkové. Co to je akrobatický rock'n'roll a kdy vznikl? Tak akrobatický rock'n'roll je tanec, kde vlastně je spojeno taneční umění a akrobacie. To znamená, že děti nesmějí žádnou akrobaci, žáci taky ne, junioři to už je vyšší kategorie, ty smějí určitou akrobaci a pak jsou kategorie seniorské C, B, A. A v kategorii A, abych nezdržovala výčtem všech akrobatických prvků, se smí provádět salta, dokonce i dvojná salta. V kolika letech je nejvhodnější začít tancovat? No tak u nás v oddíle máme zkušenosti i s malými dětmi, to znamená 4 roky nebo 5, ale nejvhodnější věk bych řekla je těch 6-7 let, kdy už ty děti mají alespoň jako trošičku pojem o počítání a dá se s nima lépe pracovat. A kdy byl váš největší úspěch? No tak to bylo před rokem, kdy se mi podařilo propracovat se k tomu, že jsme jako oddíl vlastnili 2 juniorské formace, které se zúčastnily mistrovství světa a mistrovství Evropy. Máme vlastně neoficiální titul mistrů České republiky v juniorských formacích a potom to, že vlastně pár kategorie B se dostal do té nejvyšší, to znamená do kategorie A, a to považuji za svůj největší trenérský úspěch. A kdyby se chtěl někdo přihlásit a nebo prostě přihlásit, kam by jako měl jít? Tak patříme mezi jeden z největších oddílů v České. Dobrý den, milí diváci, vítám vás u vánočního vysílání dětské televize. Vánoční schon už máme všichni za sebou a teď už si doufám v klidu vychutnáváte vánočních svátků. Ale proč se prostřednictvím televize nepodívat, jaké to bylo před Vánocemi? Začneme třeba anketou, kterou jsme natáčeli 3 dny před Štědrým dnem. Vánoce se blíží. Vy hekticky nakupujete a my mezi vámi hekticky zjišťujeme zda. Co si myslíte o Vánocích? No je to tradice, ne? Byli a budou stát. Když se na ně těšíte? No tak já spíš kvůli vnukům, nebo tak nějak prostě, jo, člověk už má svoje léta na to těšení.
No, co bych si myslel? Tak jestli se na ně těšíte, nebo jestli... Já se těším. Koleta. No, já nevím. To si myslí, že Vánocích. No, jsou hezký. Dobře, děkujem. Taky, to samý. Žež ne, nebudu vám odpovídat. Děkujem. Dnes už nic. Co si myslíte o Vánocích? No, tak co bych... Je to pěkný, krásný, no. A jak myslíte? No tak jestli se na ně těšíte, nebo spíš se říkáte... Samozřejmě, no, ne, těším se na ně, no, samozřejmě, no. Se těším, ne, že se sejdeme všichni pohromadě, děti a rodina celá, no, že bude klid a... No já nevím, no, tak jako, je to dost drahý všechno, no. No jsou krásný, jsou to svátky pohody. Že se na ně těšíte? Moc, no, jistě, že moc. Musela se ptát, nemůžete. Tak to jsou názory několika z nás lidí. A co si o Vánocích myslí kapři? Ptali jsme se jich. Mlčí jako ryby. A teď vítám u televize milovníky soutěží a ještě více ty, kteří rádi hádají. V této plechovce je hromada peněz, dvacetníků, desetníků a padesátníků. A vaším úkolem je uhodnout, jakou částku tvoří. Tak a teď pozorně poslouchejte. Ten, jehož ty bude nejblíže, dostane od dětské televize tuto krásnou svítilnu. Čeho byste chtěli dosáhnout? Takže, protože jsem vlastně teď přišel o kategorii A, takže v brzké době bych ji chtěl zase znova získat, tak to je krátká budoucnost a dlouhá budoucnost. Je vlastně v České republice, má rock and roll dobrou tradici, teď máme trojnásobný mistry světa, takže by bylo dobrý v této tradici pokračovat. Já bych chtěl se dostat do reprezentace kategorie junior krátkodobě a dlouhodobě vytancovat si kategorii A a dostat se též do reprezentace a porazit zde Tomáše a sebrat mu ten mistrovský titul světa.
Jaký máte názor na vaši trenérku? No, je dobrá, tancovala závodně. Dost jako naučí, je skvělá. No, já bych jí o ní nic špatného říct nemohla, protože by mi určitě vyrazil z Kubu. A po tanečních sestavách se podíváme na trénink taneční figury Šála, se kterou se chtějí pokusit Tomáš Šitkou dostat do Guinnessovy knihy rekordů. To znamená udělat více než 50 šál. Jak vidíte, není to žádná legrace, a to jich bylo jenom 19. Tak toto bylo první vydání pořadu Všechny byši tancovali, které bylo věnováno akrobatickému rock'n'rollu. No a já se s vámi těším příště opět na shledanou. Ve třetím díle pořadu Filmoví herci současnosti vám Jakub poví něco o Melu Gibsonovi. Ahoj, vítám vás u třetího pokračování našeho pořadu o filmových hercích. Dnes se vám pokusím představit herce Mela Gibsona. Mel Gibson se narodil 3. ledna 1956 v New Yorku. Je 6. z 11 dětí železničáře. Celá rodina se v roce 1968 přestěhovala z Ameriky do Austrálie. Navštěvoval katolickou školu, věnoval se mnoha sportům a připravoval se na novinářskou dráhu. Jeho sestra ho nakonec přesvědčila a přihlásila na National Institute of Dramatic Art, kde se začal věnovat herectví. Po skončení této školy v roce 1977 nastoupil do State Theatre of New South Wales, kde hrál mimo jiné v Shakespeareově Jindřichovi VI. A v Sofoklově králi Oedipovi. Na přelomu 70. a 80. let působil na různých scénách v Sydney. Největší úspěchy sklízal v Shakespeareově Romeo a Julii, Beckettově Čekání na Godota a v Millerově Smrti obchodního cestujícího. Před filmovou kamerou vstoupil poprvé v roce 1979 ve filmu Summer City, letní město, ale debutoval až o 3 roky později ve filmu Šílený Max. Prvního ocenění se Mel dočkal už v roce 1979 za roli ve filmu Tim. Byla to cena Sammy, udělovaná Australským filmovým institutem. Tutéž cenu dostal v roce 1981 za roli ve válečném dramatu Kalipoli. Ride, gamble, ride.
Hollywoodu zabodoval až v roce 1984, a to za roli lodního důstojníka ve filmu Bounty. Ještě větší úspěch měl film Smrtonosná zbraň, kde hrál policistu Martina Regisse. Poprvé si vyzkoušel režírovat v roce 1993 film Muž bez tváře a zopakoval si to v roce 1995, kdy režíroval Oscarový snímek Statečné srdce. V roce 1980 se uženil se zdravotní sestrou Robin Moorovou, se kterou má 6 dětí. Mel Gibson dále hrál například ve filmech Tequila Sunrise, Tak na drátě, Hamlet, Air America, Věčně mladý, Maverick, Výkupné a Spiknit. There's no place left to go. There's a town out over that hill. Don't remember, they remember you still. The woman up there, you left behind. Weren't nothing special, she's still on her mind. See, she got married to the boy next door who works at the candy store. She got married to the boy next door, but she dreams about you. Tak to byl herec Mel Gibson a já se těším příště, tentokrát s herečkou Whoopi Goldbergovou. Na shledanou. Tak pánové, končíme.
Irové. Jsme rádi, že vás tu máme. Dívejte se. V minulém vysílání jste mohli vidět premiéru pořadu Vaším okem. Tentokrát uvidíte další pokračování pod názvem 8mm trik. Dobrý den, vítám vás u již druhého vysílání pořadu Vaším okem. V minulém díle jste mohli vidět starý silvestrovský záznam Jirky Hláska. Tentokrát nám svůj příspěvek, film z roku 1992, poslal Tomáš Vlasák z Prahy 5. To byly Tomášovy Borotice 1992. A jestli i vy doma máte své vlastní krátké filmy, zavolejte nám na telefonní číslo 688 1944. Loučím se s vámi a u dalšího vysílání našeho pořadu Vaším okem. Naschledanou. V polovině září se v Praze na výstavičky uskutečnil veletrh Muzika 97. A samozřejmě dětská televize tam nesměla chybět. Proto se nyní podívejte na pokračování hudebníčku Klik Klak, který byl tomuto veletrhu věnován. V hudbě samozřejmě patří hudební nástroje. Každý muzikant je má rád, rád se na ně podívá, rád si na ně zahraje, rád si o nich popovídá. My teď máme možnost kouknout se na třetí ročník veletrhu Muzika, který je pořádaný zde na pražském výstavišti firmou Incheba a nakladatelstvím časopisu Muzikus, který se zabývá nejenom hudebními nástroji, ale i multimediální, ozvučovací,
nahrávací i jinou technikou, hudební literaturou, prostě vším, co muzikant nutně potřebuje k životu. Tento veletrh má velkou odezvu nejenom u hudebníků, ale i u široké veřejnosti. Veletrh nabízí nejenom pohled na výrobky firem více než 70 vystavovatelů, ale i doprovodné akce jako koncerty na Křižíkově fontáně nebo tolik oblíbené semináře. Vše si můžete pořádně osahat, vyzkoušet, popřípadě objednat či rovnou na místě zakoupit, anebo si aspoň popovídat s vystavovatelem, který je fanda do muziky stejně jako vy. Najdete tu novinky i výrobky tradiční. Kytary, bubny, činely, struny, ladičky, zesilovače, kabely, trsátka, klavíry, mikrofony, racky, efekty, zásobníky do mlhy, repro soustavy, prostě je to hodně. Já jsem rád, že vám mohu představit pana Daniela Anděla, nakladatele časopisu Muzikus, který je společně s firmou Incheba pořadatel této výstavy. Můžete nám něco říct o začátcích výstavy, jak vás to napadlo to pořádat a něco? Tak výstavu jsme začali pořádat vlastně takovou předformu nebo předvoj výstavy už v roce 91, kdy jsme dělali tak na Chodovský tvrzi takovou spíš výstavu kytar a zorganizovali, která tam byla měsíc, a nějak se to setkalo prostě s ohlasem publika, s ohlasem muzikantů, tak jsme prostě začali na tom pracovat dál a před 3 lety jsme se teda spojili s firmou Incheba k tomu, aby jsme prostě tomu veletrhu nebo té výstavě dali prostě takový profesionálnější ráz. Trochu jsme se poopičili po frankfurtském hudebním veletrhu a dneska si myslím, že už po 3 letech prostě té spolupráce se nám podařilo udělal takový nějaký základ toho, že i vystavatelé jsou spokojení, lidi nám na to chodí, protože je to začíná zajímat. Jsme schopní pro ně vytvořit velice zajímavý program. Vlastně během veletrhu probíhají v pavilonu vlastně denodenně, hodinu po hodině semináře, kde se muzikanti můžou dozvědět spoustu novýho prostě z techniky, z hraní, jako z produkce a tak dále, ze zvukařiny, ze všeho možného. Současně s tím běžej vlastně na Křižíkově fontáně a v pavilonu D průběžně každý den od rána do večera koncerty, kdy teda Křižíková fontána je spíš věnována prostě popu, rocku a takový hudbě prostě spíš jako muzikantský, jako rockovější, a v pavilonu D, který je teda zasvěcený zvuku a světlům, tak probíhají jako víceméně představení jako hopového charakteru, diskotékového charakteru a tak dále. Tam se předvádějí prostě známí disjokejové kapely, vlastně, které hrajou houseovou muziku a podobný styl. A když srovnáte vaši výstavu s Frankfurtem, co byste tady ještě rád třeba měl? No. Nemáte váš sen? No tak jako samozřejmě Frankfurt je pořád 10x větší než muzika. Myslím si, že měl by, jako očekáváme teda větší zájem samozřejmě ze stran vystavovatelů, protože nemají vlastně, nejsou si ještě jistý, že vlastně ten trh nějak, který vlastně tady s hudebními nástroji je saturuje. Samozřejmě finanční situace všeobecná není tak ideální na to, aby prostě jsme si tady mohli dovolit pořádat veletrh frankfurtského stylu. Navíc samozřejmě tam se do toho lejou peníze i státní města a tak dále a tak dále. Ale prostě naším cílem je vytvářet prostě daleko zajímavější a větší a širší program, tak aby muzikant si tady našel prostě skutečně to, proč jsem přišel. Mně tady možná chybí trošku nástroje pro úplně začínající muzikanty, nebo nástroje laciné. Myslíte, že v tom se něco změní? No, mám obavu, že se v tomhle tom nic nezmění. Bohužel prostě i ty nejlacenější nástroje už jako pod 1000 nejdou a je to buď Korea, nebo prostě nějaký naši výrobci. Bohužel samozřejmě ta cena a kvalita je v tom poměru, v jakém je, čili spíš bych doporučil, když chce někdo opravdu začínat a není si jistý, že z něj bude muzikant, jako, tak ať si koupí třeba v bazoru něco staršího, anebo prostě
si koupí nástroj levný, ale bohužel ne příliš valný kvalitě. Takže vy sbíráte kytary Olana, na které hraje ještě dneska spoustu mladých muzikantů, hlavně mladých, ale málo se ví o jejich historii, o jejich vzniku. Mohl bys nám o tom něco říct, kde se vyráběli, jak to začalo? Tajemství z rodu, jo? Jak se říká, ne. No, vyráběli se hlavně v továrnách v Hradci Králové, jo, kde byl legendární konstruktor pan Růžička. Ten má na svědomí všechny tamhle ty lubovky krásný, na svědomí v uvozovkách samozřejmě. Pak se vyráběli v Hořovicích a v Krnově, i když se taky vyráběli v Jihočeský Blatný, i když tam i toho nebylo tolik a byly to hlavně jak ty raný, jako jsou tamhle ty Star, Alfa a tak dále. To je asi jak, co se týče toho zrodu všechno. Máte nějakou kytaru, kterou třeba obsluhoval nějaký slavný muzikant? No, mám kytaru, i když samozřejmě ne přímo ten typ, který ten slavný muzikant držel v ruce. Takže se pak budete podívat, je to tamhle Futurama s označením Foration, a na kterou hrál dokonce samotný George Harrison z Beatles. Jsem slyšel, že taky na Gracioso hrál Jimmy Page. A říká se, že na Gracioso hrál Jimmy Page. Kde k ní přišel a kde jí vzal, to nevím, ale je to možná ta Gracioza, co je v kytarovém muzeu v Nashvillu. Kolik vy máte kytar? Vystavení schopných kytar mám 94 a tady se jich vystavuje 64, protože nebylo dost místa. Mohl bych se zeptat, vypráví se legendy o elektronice a snímačích. Myslíte si, že se vyplatí elektroniku na kytarách Olana vyměnit za současnou, třeba za korejský nebo tak? Tak asi jo, ale aby se ta kytara neponičila, nebo aby to vlastně fungovalo, tak to jde jenom u těch novodobějších a vlastně se to úplně dá říct, že se to vyplatí jenom u modelu Diamant, což je vlastně kopie, poměrně velice zdařilá kopie Les Paula, Gibson Les Paul, a tam, když se vyměnějí třeba nějaký DiMaggio nebo i korejský, tak to hraje velice dobře, akorát to chce ještě vyměnit mechaniku za nějaký gotohy nebo za něco takového. A vy myslíte, nejzdařilejší model je asi jaký? No, nejzdařilejší model, jak se na to kouká z muzikantské stránky, že by na ní šlo hrát, tak jsou to asi ty Les Pauly, i když baskytary byly výborný D-Bass, což je vlastně úplně kopírovaný Rickenbacker, ale ty starý, třeba ty Graciozy nebo tyhle, ty si myslím, že by hrály i dneska i v té původní podobě. Děkuju vám moc. Není zač, já děkuju. Dnešní den na festivalu Muzika je svátkem asi pro všechny bubeníky, nebo dnes mají možnost vidět světového hráče Denise Chamberse. Ještě před ním vystoupí ale čeští hráči, kteří svojí hrou dokazují, že se rozhodně nemáme za co stydět. We'll be right back.
letošním roce se vám podařilo pozvat sem na seminář Denise Chamberse. Myslíte, že bude něco takového i příští rok? Nějaký takový tahák? No, doufáme, jako v jednání jako je samozřejmě mnoho zajímavých muzikantů, nechci předbíhat, ale jako dokonce bych si ani žádný jméno zatím netroufnul vyslovit a určitě čtenáři Muzikusu a Rock'n'Popu a našich časopisů se vše dozví včas. Já bych se vás rád zeptal na termín příští výstavy. Výstava příští rok začíná od 17. září a končí 20. září. Je to teda od čtvrtka do soboty a vlastně otvírací hodiny od 10 od rána do 6 do večera, tak jako letos. Doufám, že se vám naše vysílání líbilo. Přeju vám krásné prožití zbytku vánočních svátků a u silvestrovského vysílání naschledanou.